kafičku. To dáme. Ty pičo, kde se? Větší damage s Expelliarmem. Zdravím šefe, cením tvoje jméno. Kurva, ale tu už mám, aha, tu už máme Confringo. Jsem tam dal dvakrát Expelliarmus a to se vlastně, jsem zapomněl, že to se neskaluje. Takže s Diffindem, Confringo, Diffindo nemáme, ne? Confringo, Expelliarmus a Diffindo, pecka. Hej, alkoholík, díky za 50, zdravím šéfe, cením tvoje jméno ve hře, přeji příjemný zbytek večera. To si vážím od fellow alkoholíka, děkuju pane, děkuju. Já se to zatím nebudu vylepšovat, když bude lepší za chvíli. Jak by řekl klasik, ostravská není vysoká, přesně. Ale nemám žádný trade. Hele, když budu mít trojku a dvojku, tak se to asi neskaluje, že? Už zase mám nohy. Luky, díky za to gifty cubečka, jaké to překvapení. A kurva, Derrick Cowl, to by se mi hodilo zvětšený damage, no. Jinak tady jsou docela blbosti sami. Děkuju, Luky, jaký to překvapení. Děkuju, šéfe. Ty vole, 30 vedlejšáčku ještě. Takže, kde si Diku? Vlastně i tohle se bere, počítá jako vedlejšák, takže možná. Takže tak. Hello, Deke. Nevíte, to se asi neskýluje, že? Když mám level 3 a level 2, to asi se nenavyšuje. Díky, Luffy, díky zabijáků. Dobře jste se zřídili s Jerrym u tebe. Tak příště v Ostravě. What do you mean to blame? Years ago, Deke's master ordered Deke to help him capture a phoenix, the rarest of all beasts. Co jste říkali, že jsi mi odemkne s Fénixem? The phoenix was the most beautiful beast Deke had ever seen. Deke begged master to leave her be. When Deke hesitated to climb up the cliff as ordered, Deke had to punish himself. As Deke punished himself, jste říkali, že s tím Fénixem se mi odemkne něco nového, ne? And in his frustration, cast at the regal bird. Deke suspects the phoenix was protecting him. Já vím, ne. Moltres se jmenoval v Pokémonech. Jsem viděl ten Pokémon film. Jak jste spojili ty tři Moltrese, ještě to vodního a elektrického, tak z toho vznikla ta Laguna. Ten velký legendární Pokémon. What a horrible tale, Deke. U Samueli. I'm so sorry. Deke has only told Professor Weasley that story. And now yourself. Deke often wonders what became of that phoenix. Phoenix jsem já po týdenním noufapu. What's now helping you rescue beasts? Perhaps Deke can make amends for what came before. Zabdos, ano. Tak už jenom chat, už jenom 30 vedlejších úkolů a máme to. To je neuvěřitelný, jakým tempem tady jedeme. Unesené zelí. Jdeme ještě na quest Unesené zelí. Tady jsou ty astronomy tables, víte co, tyhle ty vedlejší věci, já bych tomu pak věnoval jeden stream, víš? Až uděláme hodně vedlejšáků, hodně geový linky, tohle bych si nechal úplně na závěr. Jo, až nám bude třeba schybět 5 úkolů z hlavní geový linky, tak prostě... Tak prostě potom uděláme všechny tyhle ty piči čandoviny. Tak, ukradené zelí, jestli to si zase půjdeme do nějaký kopky do prdele. Názor na nofab, dobré čas od času dělat si myslím. Myslím, že určitě dobrý čas od času, posílíte vůli svoji aspoň. Tak, kde máte ty... Kde jsou ty... Kde je to ukradené zelí? Kurva, ta bombarda je pecka. Comments. Kurva, musím dávat depulsou. Ajajaj. Kurva, kolik jich tu zas je? Vydává ta bombarda za 4 kila nějak? To jde. Kurva, oni jsou odolní vůči Akiou, tak k němu budu muset jít zblízka, počkej, ještě tak. Kurva, ten vydrží, ten má HPček, dobrý. Tak.
That's one crate in hand. I only need one more. No jasně, druhá krabice bude zas kurva. V jeskyni něco, počkat, tady je field page, ještě Merlin uděláme. Merlin trial. Jaj, modi zaspí, zas musím i banovat já. Jaj, chat, dívejte se. Můžu poprosit chat, aby mi na chvíli politoval. Jsem nemocnej, ale musím tady banovat sám. Dávat title sám, měnit hru sám. Můžu poprosit o trošku politování. Jenom menší politováníčko, prosím. Takový střední. Revelio. Tak, co vyžaduje tato výzva? Co je tady? Reparo. Kurva Reparo, proč dává Reparo? Incendio. Ban za pravdu? No jo, no. Revelio. On se bude muset skákat zase, nebo co? Reparo, to jsem nepoužil, ani nepamatuju. Měj se, Lucasino. Revelio. Aha, tady ještě jeden kempíček, ale... Stají svítí. Ještě jedno Reparo. Reparo. Tady ještě jedno Reparo. A, tu už je hotový, dobrý. 80 expíku jen tak. Delituji malinko, děkuju. Děkuju za všechny ty, za to poplácání po hlavičce. Tak, tady by měl být field page ještě, ten chceme samozřejmě. Těch potřebujeme nazbírat nějaký ještě 15 po celém světě a 14 a budeme mít. Co to je za zvěř? Ty vole, myslíte, že to je rare zvěř, kterou ještě nemám? A toho už mám, nechám ho tam chcípnout. Sorry, ale nemůžu zachraňovat doslova celý svět, ne? Nechám ho tam pěkně zhnít. Já jsem hypokrit. Už mi říkají, že jsem hypokrit. Může mi říct čtyři případy, kdy jsem se choval. Jak je to slovo? Pokrytecky, tak. Tak. Když jsem se jako choval pokrytecky. Oni hážou nadávky, oni prostě hodí nadávky, ani neví proč. Hypokriticky, ne. Hypokrit je... Accio. Incendio. Confringo. Expelliarmus. Ne, hypokriticky, ne. Počkej. Hypoteticky, však už jsem vám to říkal, ale já už jsem to mezi tím zase zapomněl. Mi to nemyslí. Homofobicky, ne, ty vole. Pokrytecky. Go to where second crate was spotted. Aha, já jsem ji ani zabíjet neměl, to byl jenom kempíček. Ne, nesmíte mi mást, jo. Hypogrificky, ne. Jebte na to. Mě není dobře, chápete? Dneska správně by měl být dvouhodinový streameček a měl bych jít ležinkat hezky. Jo, odpočívat, relaxovat u nějakého mýho oblíbeného filmu. Třeba se po desáté podívat na můj nejoblíbenější seriál všech dob, Squid Game, protože já miluju Squid Game. Ale farma nepočká. Tenhle ten debílek. Asi kvůli němu musím dávat potion do prdele, já nesnáším tady. Vypadni. Já najednou řve, co? Kkt. Najednou řve. Cože, já jich musím zabít ještě 50? Dobrý, to dokonce hlavní dějový linky dáme. Doplňuješ ty kutiny pořádně. Revelio. Ale nechal jsem si pixly ze zvířecími orgány u Barči. Já už mám zase plno. Tak jdeme prodávat asi, no. Deliver 4 Chinese Chomping Cabbages to Bernard ve Feldcroftu.
blízko port, ne? To je daleko, portujeme tam. Už týden bez Saba, prokrastinace, anebo protest v Bratislave. Ty seš prostě línej zaplatit toho Saba, anebo je to forma protestu, kterou se mi naznačí, kterou mi naznačuješ, že by se rád na tomto streamu něco změnil. Hello there. Do you have the special delivery for my dear? Jo, mám to, mám to. Hello, Mr. NDI? Mám tady to ukradené čínské zelí. Yes, he told me to expect you. Do you have the Chinese chomping cabbages? Jo, to jsem měl už předtím, ale jak voca jsem musel zmasakrovat tři kempy. Marvelous. This will go a long way towards protecting the hamlet from Ranrock's loyalists. A měřil si s teplotu? Říká, strčím si prst do prdele. Intercepted them in the first place. Along with Pohoda po 37. Feldcroft owes a debt of gratitude to you and Eddie. Thank you for your help. What do you Lukáš, co prodáváš? Prodáváš samý blbosky vždycky. Počkej, nehodí se mi něco z toho, Monklo, že bude, tam mám doma taky, frajere, ale něco u tebe hned prodám, když ti tady mám. A pleasure doing business with you. Zlatíčko, uděli mi kafíčko. Dám ho v březnu. V březnu? To až tak moc prokrastinuješ, že se k tomu dostaneš až v březnu? Zkusíš, jestli nemám teplotu taky? Já. Vy všichni děláte machry. Přesně takový typy jako ty, furt dělají v chatu machry, furt jako... zkusíš, jestli nemám teplotu taky. Vsadím se, že kdybych za tebou přijel teď. Jo, kdybych ti činou, vem to hypoteticky, kdybych ti teď zaklepal na dveře a rozhodl se ti změřit teplotu skutečně po starou, jo, že ti strčím prst do zadku, tak bys do toho nešel. Nedělejte machry. Nepíšte takový věci, kdybyste do toho reálně prostě fakt nešli a jenom tady pozujete, ok? Tyhle věci můžou psát lidi, opravdu jenom ti lidi, kteří by do toho skutečně šli, ne pozéři. Jo. Tak, počkat, v Hogsmeadu není nějaký vedlejšák? V Hogsmeadu není žádný vedlejšák? A není někde jinde nějaký vedlejšák? Sorry hoši, ale vedlejší úkoly prostě dělat musíme. Kdybyste nějaký viděli, tak křičte. Já jsem nemocný a nemůžu křičet, ale i tak vám to předvedu jak, nějak takhle. Aaaa! OK. Med Poppy Sweating. Počkat, v Hogwartsech ještě bude nějaký vedlejšák určitě. Ne? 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 Viděl jsem jeden. Jeden jsem tu ještě schovaný viděl. Šum, ne? Málo kdo, málo který streamer by si všiml tohohle vedlejšího úkolu. Ale já jsem to dokázal. Vidím Astronomy Table. Astronomy Tables tam je hodně, to uděláme někdy, až nebudeme vědět, co dělat dále, hele. Zatím toho máme hodně. Going for a swim? Goodness no. Though I'm beginning to think I really should learn how to swim. Ne, asi. Taky bych už se měl naučit, jak plavat. Já bych byl úplný gigachat. Respektovali byste mě více, kdybych si udělal řidičák a naučil plavat? Už bych pro vás nebyl takový sojový hok? I'm Nerida, by the way. Co bych musel udělat, abyste mě více respektovali? But we duelled in the Crossed Wands Club. Ano, yes, duel. Of course. Good to see you again. Jak dělá, že si pamatuje? Přitom hů. I am. And they're as misunderstood and disregarded by wizard kind as goblins and centaurs are. I feel that if goblins and centaurs have liaison officers at the ministry, then the mer people should have one too. Odkývejí všechno. Nevím, co říká ani. You do? Oh, thank you. Kdyby si našel manuální práci, tak bych to cenil dobře, ale tady docházíme k jednomu paradoxu. Kdybych měl manuální práci, tak bych nikdy nestreamoval a nezeptal bych se vás na tuhle otázku. Takže tady docházíme k docela pracovitému paradoxu. I tried telling them I couldn't swim, but I'm afraid that bit got lost in translation. A jako kdybych si našel manuální práci, tak byste mě začali respektovat proč?
Když doslova těžké váhy zvedám každý den a workoutuju. The last thing I want is for them to think I shunned their gift. Diplomacy is a delicate dance. Now, if I'm not mistaken, I think you can dive down to their cave from just there in the water. Takže streamer nemá každý stream mít prodělečnej. Tímhle tím se má i vydělat. I can't wait to hear about what you find. One day soon, I'll see for myself. Tak já tam jdu plavat, no. I just know it. Můj respekt si ztratil, když si přestal natáčet s bráchou na YouTube. No jistě. No jistě. Kdo říká, že to je moje vina? On začal říkat N-wordy ve videích. A musel jsem... Kámoško, když jsme natáčeli poslední video s Granny, jsem to musel stříhat asi 5 hodin. Look at this place. Did the mer people really leave Narada or not? Aj, světlušandy. Aha, baka, tady už je to těžší a těžší. Tady musíte dát prvně Incendio a pak teprve Lumos, anebo ne? Aha. Bombarda. Tak Bombarda? Říká, proč to ani nezničí, jako? Nezabil jsem jí náhodou? Dobrý, je celá, je živá. I když jsem ji rozpulil. To Incendio s tím nic nedělá? Dělá, tak co byl za problém předtím? Stál si moc blízko, jaj. Taky poslední bude ve vodě někde, ne? Dive. Počká, to jí fakt musím sehnat ještě někde jinde, tu poslední, nebo to je nějaká finta? A ona tam byla, co tam byla? Pyžamovej rytíř, už to má odkoukaný, tenhle vedlejšák od Clouda. Tak si ví rady. Aha, tady ještě. Tady je krasavica. Bílá tam. Vykmli a ty nemáš saba, jako proč? Můžu se tě slušně zeptat? Ty vole, podívejte se už těch maximálních životů. Ty životy jsou stejně úplně k hovnu, když mi každý dává vantep. Ne, víte co, nebudeme plavat. Ne, já nemůžu použít, nemůžu s kým vyjebat a použít zase fast travel. Aha ne, tak to musím udělat. Neptej se, už jsem se zeptal. Už se stalo. Hogwarts joke, tvoje máma je tak tlustá, že její patron je velryba? To nechápu. Je to tak, včera si tu nebyl, tak jsem byl u Čekyho a pak u Vojty. Ty prostě miluješ pyžamový rytíři, se koukám na Hogwarts u všech streamerů, to se mi líbí. A teď streamuje Čeky i Vojta a seš tady. Your gift from the mer people was exactly where they said it. To je hustý. Oh, that's wonderful news. I was so worried I'd left it too long and they'd seen it as a slight. Our relationship with them is already so tenuous. I've decided to keep the gift, na co by mi byl. Asi by mi dala peníze, co? Já to nechci nějak posrát, já nechci, aby si mi to nezapočítal jako vedlejšák. To jsou Merlinovi. Anal beads. Should I hand deliver or send by owl? Thank you again. So much. You may have just helped improve relations between wizard kind and mer people for decades. Tvoje máma je tak tlustá, že komnata nejvyšší potřeby se v její přítomnosti promění na McDonald's. Kámoško, to bych ale chtěl. To bych chtěl. Si vem, že máš mekáč u sebe ve sklepě neustále. Aj karamba, skoro level 30. Je, pač jdeš na 100%. Oni nedělají tak důkladně vedlejšáky jako já, co? Podívej se, už nemám ani jeden. Takže musíme jít prostě na hlavní dějovou linku. Už tady nemám ani jeden vedlejšáček zase. Ach jo, tak zase hlavní dějová linka. Žalud je v jaký sekci, zmiozel? Kámoško, žalud se hodí do Ravenclaw nejvíc. Prostě automaticky, kdo nosí brýle, tak by měl být automaticky Ravenclaw. A tady už jsme, to už jsme odhalili, tady, jo, tady už jsme to, těch musíme najít taky tak 50 a zatím jsem našel jenom tenhle. Žalud je jasnej, Ravenclaw. Tak, tímhle tím questem uděláme 30.
Zdravíčko, fellow Mrzí Mourko. Highwing's fine. I'm keeping an eye on her. She's safe, Poppy, I promise. Good. Whatever the poachers are up to, I want Highwing far from it. You said you had news. Počka, nemám najít toho Fénixe, náhodou mi říkal Deke. It did. Jsi mi najít toho Fénixe. Jsi nebyl Víry, Becky? Se podívej, ne? Jestli to nepoznáte hned na první dobrou, tak nejste spraví Harry Potter fans. Rookwood and Harlow coming for you in the three broomsticks after the troll attack? It does, somewhat. But at the moment, I'm more concerned about what else you heard the poachers are up to. Fair enough. But I hope you'll let me know if I can be of help, especially after what you did for Highwing. Does the name Horntail Hall mean anything to you? I'm afraid not. Why? What is it? The poachers best kept what secret, is it? Apparently. It looks like Russian. The name came up twice, but they never went into detail. I also overheard one of them bragging about. Dneska už padlo tričko dvakrát, kamaráde, dvakrát. Innocent creatures, undoubtedly. The poachers spoke of this area, and I thought if we searched dneska around, to padá, it might give us clues as to what they're doing. If you ever meet my gran, this trip never happened. No jasně. Not to worry, Poppy. If I ever meet your gran, I shall not speak a word of this. Takže tvrdí, že Havraspar je pro intelektuály, není to rasistické? Ne, protože jsem nezmínil ani jednu rasu, ale skupinu lidí. Whatever gave her that idea? This way. Počká, tam jsou nějací animáci, já je půjdu zničit, ne? Potřebuju to do mojí kolekce, to nezvládne. Jí budu muset udělat páku, ty vole, zvládla to. Čus, Pajakope, jde to hustě. Ale dneska zase prosím tě radši nepíš nic do chatu, OK? Stačí pozdravit, pohodička a zase užívat stream bez psaní, ne? An entire castle to roam, yet you choose to wander here. Please, we don't want any trouble. We're simply passing through. Čet, co je nejvíce legendary beast, který můžete v této hře chytit? We do not notice more and more of your kind around here, in league with the poachers. We don't take kindly. We aren't involved with them. My si tady na takovýhle tejpky nepotrpíme, říká. Tady se mi ta popis sekla, mě se sekla předtím ta Naty. We had a big problem. She was big retard. Doufám, že je tu bazilišek. Musí tady být ten maďarský ostrej. Jak se jmenuje? But why would he think that we had anything to do with poachers? I did notice the poachers talking with a few. Poda, Pajakope. Nejlepší bude, když ani nemusíš ani zdravit. Ostrej trnoocasej, tak maďarský trnoocasej, to je jedno. Michal, děkuji strašně moc šéfíku za toho zbrusunovýho. Cheers, mate, bloody hell. Tara, děkuji. Ty pičo, nemůžu chytit jednoho z nich? Příroda je krutá, no. Díky, Michale, vítej tady mezi námi. Děkuji za to Primeka, že jsi vybral pro něj zrovna mě. To je čest, trnoocasej. A nevím, prostě ten Maďar. S tím Maďar, chápeš? Pohodička, Pajakope, jenom řekni čau. A to stačí bohatě, chápeš? Je tady vykradem, rychle. Ty vole, kolik on to vychlastá. On prostě si nekoupí kvalitní, čerstvě natočený máslový ležáček v hospůdce u nejlepší barmanky. On tady musí chlastat 7 dní starý, zoxidovaný, zvětralý pivo. To je hovado, fakt. Krakena už si viděl, ještě ne. Někdo ho releasne, jo, říkáš? This is goblin metal. Seems out of place in a poacher camp. Why wouldn't they take their cages with them? Anything interesting? Poda, Pajakope, už porušuješ naši domluvu, ale. Poachers were here. All sorts of evidence. But rozhádal si tady celý chat jednou, chápeš? Nechci, aby se to opakovalo. Špatný pro můj biznis. Let's keep searching, but carefully. Merlin only knows what's going on here. Tak roztomila. Budu si moci na konci vybrat životní partnerku z Mrzí Mouru. How do goblin and poacher interests align? Co se Vírcha padla při prvním letu na koštěti? Něco jsem tam možná zahled. Já tu nebyl, co udělal. Řekl, že se udělal si jednou ze srandy, řekl, že si rozbil nos, když jel na trojkolce. Ale objevil se tady cápek, který napsal, že mu děda umřel na trojkolce a rozhádal tím celý čet potom.
Hard to say from up here. Let's get a better lay of the land. Tak ale buďte rychlejší. Revelio. Nesekla se mi taky, že ne? Pitláci. Comment. Comment, pánové. Glacius. Confringo, Expelliarmus. Dva tref se, ale. Oh, that's clever. Já nepoužijem exko, nechce se mi ničit ten štít. Defendo. Confringo. Expelliarmus. Pokud má zas žlutej, ten nesnáším. K němu mám jenom jeden spell. Bombardu dostane z otočky. Ha! Kurva, já jsem nechtěl rozbít ten most, ale... A já mám vlastně reparo. Když napíšu jakýkoliv hovno, dej mi permu, ne, stačí pozdravit a čau. Pojdička, pajakope, nebudu s tebou něco řešit už, frajere. Nechci, aby zas napsal něco, jo, aby zase si vtipkoval a urazil tím lidi, kteří skutečně takhle umřeli, chápeš? Revelio. Pajakop je zlatý oproti těm proruským hovnům, tady žádný proruský hovna nechodí, ale to je stejný, jako kdyby se řekl, ty vole, že Breivik je super, protože zabil méně lidí než Hitler. Nemůžeš prostě srovnávat někoho špatného s ještě horším, aby si z něj udělal méně špatného, chápeš? Víte, proč sedí blondýna to pení? Nejspíše je zima, předpokládám. Co to kurva je za nelegální beast fighty? Je ten maďarský mostrej. Víte, proč se jíblo měla na topení, spaluje tuky, ale to je reálná věc? No vlastně není. This is Horntail Hall. The name makes sense now, and the secrecy. No wonder the Pope. Už neuděláš díl se mnou, nechci. Hotovo, čau, pajakope. Taking bets and spreading the word, given how crowded it is here. How could they possibly enjoy this? The centaurs have every right to be disgusted with wizardkind. No. There must be more dragons here. The poachers are Kentauři jsou retardovaní, protože jsou tady nějaký hovada, neznamená, že všichni jsou špatní. Ne, nemám pajakope. A už to porušuješ. Už permička by měla být. Sázím na toho zvodca sem, sázím na toho maďarskýho, ty vole. Počkej, že to není stealth mise. Hej, Nikito, zdravíčko, taky přeju jeden hezký večer s kočičím polipkem. Děkuju moc. Děkuju. A kdo? Tak, kdo to vzdá jako první? He? Já mám energie dost. A vzdala to. Tak, špatná. Have you heard from your family? Is either of your brother? Oi, cunts. Loyalisté, ty vole. Pua, zkus to ještě jednou, frajere, já počkám. Pua, ještě jednou. Bombarda docela dává. Tady máme hezkého. Zelená roubička, já už mám peněz. Už podle mě ty pe... Pak mi řekněte, kde je třeba, kde jsou dobrý shopy. Až se mi odemkne ten jich, což jako se divím, že jsem jim furt ještě neodemkl, tak tam pak půjdu nakupovat. Řekněte mi, kde jsou ty nejlepší shopíky s nejdražšíma věcma, dobré? Hned půjdu na shopping spree. Jestli tam je to koště za 5k, hned beru. Poppy, something's going on behind you. Poppy, to je ta zpěvačka? Máš to dávno odemčený? Nemám. Já už můžu na jich? Jak se mi to odemklo? She's putting up quite a fight. Pak? Not a fair one though. Not with her chained up like that. Let's even her out, shall we? Nejdem tam, ty vole, však tam jsou dva draci jebeti. Můžu je aspoň chytit potom? Rebellion. They've got a dragon egg. Hebridean from the looks of it.
Ty vole, to se hodí ke mně do sbírky. Kámoško, tady kidleti jsou prostě o level napřed oproti mě. Už tady jenom je brídujou draky. Chápeš? Ber to vejce. Škoda, že tady není třeba secret, že potřebuješ level 3 Alohomora, aby si mohl vzít ty vejce. Že by to bylo fajn jenom pro mistry, kteří by nám sbírali ty měsíčky. Už jsme o tom mluvili Gefo asi hodinu dneska. Dneska neslyším nic jiného než čeština. Čeština. Včera víte, že vyšla čeština? A co názor na češtinu? Ne, už jsem to říkal, že si radši počkám na lokalizace.net pořádnou češtinu. Jsme mohli stealth. Něco na hození? Kámoško, to bude big boss určitě, že jo? Aha. A nebudu radši plítvá, když kýky mixkem. Budu ještě plítva to X-ko, kdyby náhodou tady byl nějaký fight s drakem, dobře? Který typ? Kurva, dobrý. Nedělej Leviousou, prosím tě, tohleto je level lepší. Já ještě naučím, ty vole, já ještě zaučím. Jeden borec. Pojď, level 30. Ještě se tu reší čeština, pořád. Dneska si neuslyšíme nic jiného. Crucio je docela slabý, to dává jenom Cursed Collection, aha. Proč mi to pořád píše tutoriál ohledně? Kurva, to nemohl chytit toho druhýho. Do prdele, potion v říti. A další potion v hajzlu. Další potion v prdeli, do prdele. Kurva, další potion v hajzlu, ne? Já zastraní scalování, nemá tu fakt, že jo? Co zas? Bombarda. Kurva, ten vydrží. Ten mimo líc sem, ne? Ježiš, zas to použil špatně, já se z něho poseru. Tady ti leky executioneři vydrží jak prase. Ještě jak troll ještě. Kámoška, vím, že tady bude nějaký boss fight, já šetřím to X-ko. Bombarda. Incendio, kurva. To je tu češkinu, jsem přeložil já. Počkej, kdo tu je? Posledňáček. Ježišmarja, na co ti to je, frajere? Bombarda a čau. Tak a teď určitě, level 30 jenom a pome. Velký milník. Kdo to přeloží, ne asi. Ale kdo to kurva přeloží do slovenčiny? To bude teprve pravý hrdina. Proč ještě není AI pro slovenčkinu, ha? This may have been a bad idea. I suppose we'll find out. Tak já to si dám jednu. Ježiš, další. Dělej, Maďare. A Maďar je venku. Pome. Čeká, podle mě Maďar. Trnoc asi nepozná, že já jsem kámoša nechálka. To je stejný jak Jaguar Greenhellu. Netuší. Slovenština za 300 let zanikne. Tak to z toho se dožiju. Nebudu kouřit, každý den běhat a dožiju se to. Nebudu dávat velos a dobré. Incendio. Dobré. Ten tam ještě v tom příběhu bude určitě.
jestli je to klišovitý scénář, tak někdy budu mít šílený problém. Budou prostě na nějakém cimbuří, budou tam tři borci připraveni kásnout Aveda Kedavra a Lenza. Najednou se objeví maďarský trnoocasí a odletíme s ním. Vsadím se. That was a Hebridean black. I'm guessing the egg we have belongs to that dragon. Máme jeho vajíčko, no? I don't think she knew they had her egg. She wouldn't have left without it. Slovenský. She didn't exactly leave us a calling card. Slovenský, báčovský. Nothing about this day was expected, not the goblins and definitely not the fighting ring. The last thing I planned on was a dragon egg. And the poachers saw us, which cannot be good. Vypadněme odsud. Já to nechám vylíhnout, to vejce u mě hezky v místnosti nejvyšší potřeby a doufám jenom, že se jako spřátelí s ostatními. Když tam bude vyrůstat, tak myslím, že bude kámoši s Niflerem. Wop, wop, level 30 boys. Jenom 9 main questů a máme hotovo, co se týče challengeů. Ano, slovenský ovco trtkavý. Přesně tak. Až co to je deadly? To je ten fotak jeho barclekací, jak se dělá ten Ben Pepelauk. Kámoško, jestli tam bude něco se spermatem, tak je zajebu. Kaš. Díky deadly za to pajdu, podívám se. Výjimečně se podívám na TikTok. Let's go! Let's go! Make it hot! Okay, to je docela funny. Takhle se dělá máslový ležák. Ty vole, doufám, že ti borci mají taky schodidel hřepu. Aby to tomu dodalo ten extra flavor. Díky deadly, díky za tu pajdu. Výjimečně ty vole TikTok, který mě pobavil. Velice výjimečně, to už se podle mě moc krát nestane. Tak, chat, jsme v polovině. Jsme v polovině overall progresu. Názor? Tak, dáme si nějaký talent. Ale já už upřímně nevím do čeho. To je docela dobrý. To nechcem. Depulsou, to je nuda. Tohle je docela dobrý, to by se mi hodilo, ale ještě bohužel nemám ten spell. Dark Arts. Cursed effect remains on enemy for a longer period of time. To je dobrý. Defeating a cursed enemy restores some of your health. To je taky docela dobrý. Striking enemy cursed by Crucio releases a projectile that curses... To je docela dobrý. To je docela kurva dobrý. Už jsem polobůh. Ale kam se mi tmě se to Crucio už moc jako nikam nevleze upřímně. Už se mi to moc nikam nevejde. Jako jo, vejde. Musíme to dát tady. Místo depulsou si to dáme sem. To by šlo. Tady máme všechny útočný pohoda. Flip a duckbog while it's waiting to use its sneak attack. Kámočko, ty feedze, to bude jiná věc, to na 100%. A... Transformation spell, chat. Poslední spell, který se naučíme. Vamos. Poslední spellíček. Letíme na jich, prosím. Nachystáme si tam fast travely. A od kdy tam můžu do prdele? Aha, ještě nemůžu použít teleport. Dobré, chat. Dobré, poslední spellíček. Poslední assignment. Budeme mít taky 100% zároveň. Nice, nice, nice. Si můžeme letět už na jich. Tam musíme letět jenom s kým? S okřídleným mountem. Tak, už se můžu portnout. Schválně, chat, jestli můžu na jich, jo. K moři plný ryb až tam na sever. Můžeš jít pěšky? Já nechci pěšky, já chci létat. Na koštíky mě to tam minule nepustilo. Takže nevím. Tam to psalo, že tudy nemůžete létat. A co když použiju tohle krasavce? S ním tam možná doletím, či? Odemkneme si fast travely. On je hrozně pomalý, on se nedá ukočírovat, co ti jebe?
Tak a letíme. Zdravěj, tam můžu teda, no. Můžu jít na koštěti? Vidíš, to je přes kimono, já tam musím jenom pěšky. Počkej, tady máme balóny. Pop dem. Vidíte, ono mě to nepustí. Kámoško, jenom já s něj slezu, on se... se dá absolutně ovládat. Vidíte, tady musíme nějak... tam se musíme dostat údolím, a to bude v nějakém questu, ne? Ty vole, teď se vůbec na nich nedá létat do prdele. Takže akorát se tam prvně musíme dostat, jo, přes údolí. Takže tudy. Kurva, jak z něho slezu? Okej, okay, taky řešení. Taky řešení. Schválně, jestli to fakt přenosný. Dobrý. Kámoško, ten jenom je bullet sponge jak prase. Takže přes tohleto údolí, jo, se tam dostanu, předpokládám. You sure, mate? Akio. Crucio, ale ten curse mají na sobě. Musíme si pak dát, jak vydrží o něco déle. Kurva, jsem to blbě natajmoval, ne? Tak pojď, bouchni, ježiš, tady jsou dva trolové a to mám, ty mám porazit, já jsi ze mě kokot, ty mám porazit jak dva troly. Tak asi se jinak na jich nedostaneme, no. Ježiš, to je píčusek otravnej, že? Já se poseru. Dobrý, aspoň je dole. Ježiši, jaj! Ja, rip potiones! Rip potions! Já doufám, že to je ta cesta aspoň na ten jich. A proč používám incendio, kurva? On se ani nebouchl. Já doufám, že to je ta cesta na jich, aspoň tudy. Ten pičus furt žije? Kámoško, ryb, všechny poušny normálně, všechny poušny, ryb. Tak, tenhle ten kkrt je dead a teď už jenom trolové. Já nevím, kde to teď chceš, já tež ne. Teď vůbec nevím, ale jsou tu dva trolové do prdele. Crucio, kámoško, on je certifikovaný, tenhle ten je certifikovaný, level 31 troll, to je prdeli, on je certifikovaný. Jestli to dělám úplně celé, jestli to dělám zbytečně, hoši, jestli to dělám zbytečně a nedostane mě to na jich, tak to seru. Dobré, o tohle bychom se mohli postarat, ne? Já se na to vyseru, fakt to prcám, já se nechám zabít asi, jak mám ty poušny. Já jsem koko, to není možný. Bych měl Avedu aspoň na ně. Já nedávám pozor normálně, to je v prdeli. Ne, prdeli, najít můžeš jít, když prostě utečeš. Jak uteču? Jde o to, jestli je to prostě ta cesta k tomu, já je klidně zabiju. To už by mohl být dead za chvíli, ne? Já, ty vole, přijdu o všechny poušny. Tak, ten by mohl narazit, či? Nemám s... Tak ale co dělá? Už to bude na hodinu zas. Nebo taky ne, když teď nabourá. To je skalní certifikovaný závodní troll. Já jsem to neskych. Ty vole, 20 poušnů jsem měl, ne? Já jsem koko, to není možný, já se nesoustředím, ale. Já jsem kokot.
Už zima, ne? Rychle bombarda, ještě dokud je stannutej. Dobrý, Braindead jsem nějak chytal, no. Týdek? Dobře, koncentruju se. Hej, ale já jsem dal ten kontrol. Já jsem dal ten kontrol, ta hra se mnou vyjebává. Ty se mnou chceš vyjebať? Se mnou chce vyjebať? Sko? On se mnou chce vyjebať. Hoď to na něj. No, to je ono. Tyba, teď mu dám dobrý pecky. Dělej, bombarda! Ne! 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 Glacius! Incendio! Protego! Confringo! Defendo! Expelliarmus! Bombarda! Certifikovaný troll, ty vole. Certifikovaný normálně. Kurva, 15 poušnu v prdeli úplně zbytečně. No a tady to ještě nekončí, že? Otravujte mě teď všichni. Otravujte mě, když mám nervy jako kokot. Hrba zase žl... Proč to udělal na to druhé? Na to je jen. On zas má shieldos. Dělej. Co? Jak to, že jsem na něj mohl použít stealth útok, jebeti? Dobré. Dobré. Neskyžuju si. No, to budu Horklum Juice, budu teda potřebovat ve velkým po tomhle. Tak, Cruelty 3. Okej. Tak, to mi dalo zabrat, pánové. Si myslím, že ani finální boss nebude tak těžký, jako ten závodní troll. Tak, a dostanu se teda tudy nějak na jich? K moři plných ryb. A tady to vypadá jako ta správná cesta. Vždy se musíme dostat přes jednoho komouše. Vždy jeden komouš musí zdechnout. Bacha, šef. Proč nemůžu použít jedničku do prdele? Neposlouchám je to, dobré. Jdeme. Můžeš zblízka i trola Petrificus Totalus? Aha. Že to je fakt ta cesta, jo? Už to sedu, použiju X-ko rovnou. Nemám čas, pánové. Stejně to budeme dělat dřív nebo později v questu, ne tohleto. Nebo tady se máte prostě, tady to máte objevit sami. Vás tady nezavede hlavní geová linka. To je zas co za debílky. Já takhle dobře jsem si dlouho nezafajkil, hoši. Je do prdele už. Uf, to je teda cesta. You've one less follower, Ranrock. Ranrocku, máš o jednoho komouše méně. Braindeadi, by se neskejlovali, by měli level 15, se vsadím. Ty spadni, prosím tě, čau. Můžeš mrknout na mapu? Já jsem nyní hýá, jo, to vypadá jako ta správná cesta. This is dave. This is dave, boys. Jdeme správně. This is definitely dave. Ach jo. Kruciou taky ničíš ty. On má zažutej. Já to neskýjám.
To je ta nemoc, če, to je jenom kvůli nemoci. Jak to dropne? Incendio, klasický nulovej range. Tak, tady máme field guide page a tady už snad budeme na jihu. Kurva, toto trvalo. Hufflepuff, ano, správně. Nadřazená kolej. Tak, field guide page a vítejte na jihu. Welcome. Po 30 hodinách raní jsme ve druhé části mapy, fuck yes. Teď už máme prostě před sebou celý svět. Nic už pro nás není nemožné. Vamos. Vamos. Tak, nějaký fast travely by to chtělo ještě? Však tady bude najednou milion vedlejšáků. Tady můžou být už i levely 40, ale. Tady na tomhle místě již nejsem přefarmený. Tak, kde máme nějaký fast travelky poblíž? Jsme tady? Bereme všechny fast travely. Všechny. Taky myslím všechny. A já jsem to říkal, tady pěkně vedlejšáček už na nás přichystanej. Už pěkně kempí kenemáků. Jo, na to nemá moc potiony teď. Na to nemá moc potionů. Počkat, dám mu Petrifus Totalus. Šlo to. Sám dostanu k tomu fast travelu. Musím prvně vybít asi. A tady, aha. Tady to musíme vybít ten kempík, hoši. Ale už ta hra není tak jednoduchá, no. Je tady docela hodně nemáku, což je něco, co jsem jako vlastně chtěl. Takže dobrý. A dokud oni nemají ty štíty na sobě, tak je to v pohodě. Se vsadím, že bez tak bude ještě hlavní úkol, kde budeme muset projít tu stejnou cestu. Jaj. Oj, get the pops open. A už je tady Dark Arts Magic, ale nesničujte to. Jdi do prdele. Harry Potter! Tak proč je to jméno v tom ohnivém poháru? Tam už nemám potion. Kokot. Nemám potion. Jeden hit a jsem v prdeli. Tak se prosím, nenechme hitnout. Ještě jeden, ještě dva. Joši, vy si myslíte, že poblíž nejsou animáci, ale pak to přilétne prostě z ničeho nic, ne? Dobré, už je to celý kemp. Fuf, hoši, tak to mi dalo zabrat, sorry, ale teď jsem se vám nemohl nějakou dobu věnovat, tak ještě nejsme u konce. Ba naopak, já jsem dead, Iona Morganová mě zabila. Mě zabila Morgana prostě. Mě zabije ženská, mě zabije Morgana, mě zabije Vojtěchová moderátorka. Můžu být více strapněn? Nemyslím si. Aha, a teď celé od znova. Tak jo, okej, frajeři, okej. OK, tak víte co, já se stavím někdy jindy, až budu mít více poušnů. OK, Vanessa mi dala zabrat. Tak já si jdu udělat nějaký poušny. OK, chlapci. OK, Morganu. Tak jo, tak vyjebávejte se mnou, dobře, mě to nevadí. Ještě mi ojebejte. Víc. Dobrý, no. Už asi budu muset používat ty poušny, až jsem silnější. Tak. Potiones, prosím. Kolik můžeme dělat? My nemáme Dittany Leaves.
Kurva. Kurva. Tak musíme čekat 10 minut doslova. Musíme čekat 10 minut na Dittany Leaves přiblblí. Pane bože. Ach jo. Čau roboté. Nemáme Dittany na poušty. Potřebujeme trošku odpočinout asi teď. Máš na čele, má být něco jako cosplay? Nemá to být něco jako cosplay, to má být cosplay. Víš? Tomu se říká profesionální cosplayismus, to byste nepochopili. Roboté, díky za 2 měsíce. Děkuju. Tady máme level 29. Ale máme 30, možná bych mohl jít nakoupit nový gear od základu. Tak, vyjebali se mnou. Nemůžu ani udělat poušny tady do prdele. Nemáme Dittany Leaves, musíme čekat 10 minut. Tak hold, musíme jít na questy, kde není vyžadován, kde moc není vyžadováno bojovat. Co musíme na collect the field guide page from the book on intermediate transfiguration in the library? What? Potřebuji, abych se naučil poslední spell. Díky roboté, díky. Co to znamená medium? Čemu je Dark Arts pack? Jich to stojí 20 euro? Nevím. Počká, tam je nějaký pack, že se Dark Arts jsou jako tajná zaklínadla a to si musíš koupit nějaký pack, ty vole, abys to mohl mít, nebo co? Mi neříkej. To mi ani neříkej. Cože tady mám použít? No, transmedium transfigurace. Neříkej mi, že musíš platit 20 Dček, abys měl Dark Arts. To je blbost, ne? Aha, mám být humorník, mám jí pobavit otázkami, klasický Ravenclaw, no jistě. Dobře, chat, musíte, okej, okay, nejsem tady na to sám, mám na to pár stovek lidí, okej, okay, v chatu, takže mi poradíte v tomhletom kvízu. Lule Spenny, děkuju za 8 měsíců, děkuju moc, šéfíci, zabijáci, děkuju. Když nemáš exkluziv, tak musíš zaplatit 20 Eček za Dark Arts, to tě jebe, ne? To ti jebe. Dobře, začne s nejjednoduššíma otázkama. Dobré, ale dělej. Ravenclaw energie, pána boha. Pána boha. Let us begin. Before the invention of the golden snitch, which magical creature was used in a game of Quidditch? Předtím, než byl zlatý snitch, zlatonka asi předpokládám, tak se používalo zlatý snidget. Zlatý fidget spinner, fidget, golden snuggery, chat, znáte pravou odpověď? Znáte pravou odpověď? Já se vsadím, ok, snakebird, golden snuggery, snidget, zlatý snidget, já bych řekl, že zlatý snidget. Correct! Kurva, já jsem tak chytrý. Ravenclaw. Sadly, they're thought to be extinct. Next question. Zlatý snitch. Takže ty vole, v češtině se Hajzetovi má říkat zlatonka? Nevím, no. Já ani nevím, co se ptala. Čus, Levnerky, že dneska 2 trika už padla. Felix Felicis. Fetishist. Díky, dík. Since it makes the drinker temporarily lucky, Felix Felicis is a banned substance in all organized competitions. The tale of the three brothers involves which magical artifacts? Příběh tří bratrů, deadly ho, podle mě je to chat. Podle mě to je, mám to na jazyku. Tři bratři, to je jistě Deadly Hallows. Correct. Kurva, já jsem dobrý. Hodnotí těžké filmy, na co se bere. Podívej se a přesvědč se sám, Pražko. Which ball in Quidditch is the largest? Snitch to není. Myslím, že to je buď The Bludger nebo The Quaffle, ale spíš bych řekl, že je to The Bludger. I'm sorry, but the correct answer was the Quaffle. Který kokot napsal 2? Mlonísek, permaban. Three hoops in a Quidditch match. Their team is awarded 10 points. True or false? Polyjuice potion allows the drinker to change species. Já si myslím, že to je pravda, ale nejsem si úplně... Ne, bude to lež.
correct. While Polyjuice Potion can be used to change things such as age or